bylo to napínavý jak pro mě právě, tak doufám, že i pro teda posluchače. S tím, že se to, dalo by se říct, docela těžko četlo, nebo těžko. Chtělo to, musím říct, hodně velkou přípravu. Já jsem si celou knížku naprosto zmapovala, věděla jsem, odkud kam se jde a jak to dopadne. Ale některé právě části, které mi přišly velmi zajímavé a velmi napínavé, tak jsem si je sama vlastně jenom pro sebe nakousla a i pro ty posluchače. A říkala jsem si, sama s nima budu hledat, nebo respektive půjdeme spolu, takhle. Jakože jsem si nechala vlastně ten vnitřní klid a i ten vnitřní jako kdyby čas a jdu s těma posluchačema s nima, že jsem s nima souputník. Sama jsem se nechávala překvapit. Tím chci říct, že jsem si něco nakousla při domácí jako přípravě, něco jsem si nakousla a říkala jsem si, ale vlastně technicky to půjde a sama budu zvědavá, kam to bude zpět. S tím, že jsem právě nechávala ten prostor pro jaksi napětí, no a třeba to vyšlo.